Dobrý den. Doufám, že se slyšíme i vidíme. Vidíme, slyšíme reakce na chatu. Já vás zdravím, nebudu dlouho zdržovat. Mé jméno je David Ilma. Nyní se nacházím v Anglii, blízko Londýna, na jedné soukromé škole. A můj dnešní příspěvek bude tak trochu o nějakých zkušenostech, co jsem vypozoroval tady v anglické škole. Začneme trošku obecně, protože se o to školství tady snažím zajímat co nejintenzivněji. A mých podnětných myšlenek si myslím, které lze poměrně snadno i přenést do škol českých. Pojďme tedy na to. Jenom technická poznámka, pokud budete mít jakýkoliv dotaz, budu se tady snažit kontrolovat neustále to okno dole s tím čem, takže se ptejte, já se budu odpovídat, radši bych to měl formou dotazů, abych se trefil do toho, co vás skutečně zajímá, a já se vám pokusím odpovědět, pokud to budu vědět. To téma je čerpá z mých zkušeností osobních. Já tady neučím na té škole, ale dělám tady IT. Byl jsem učitel na základní škole v Praze. 7 let jsem učil informatiku a 2 roky biologii. Takže na základě této zkušenosti se snažím porovnávat ty věci, které jsou tady, a snažím se je pro sebe tak nějak transformovat a vysvětlovat si, jak by se to dalo udělat, nebo jak by se dali použít věci i v české škole. Díváme se na to, na nějaké základní informace o anglickém školství, jaký hrubý přehled. A potom se zaměříme na digitální technologie ve třídě, jak je tady používají žáci a jak je používáme ve škole jako takové. Tak pojďme na ty základní informace. Určitě se doptávejte, pokud vás něco bude zajímat. Fakt je vlastně v současnosti jsou školy soukromé, takzvané independent, pak jsou free school, které jsou nejnovější typ školy, a pak jsou public school, což jsou normálně státní školy. Těch je nejvíc. Soukromých škol je v tuto chvíli asi 7% v Anglii, což jsem se díval na poslední statistiku. Zbytek je většinou právě těch státních škol. Independent school jsou školy, které jsou placené, školné. Je tady školné, které je na české poměry rozhodně drahé, a já myslím, že i na ty anglické poměry to není nejlevnější. Mnoho škol poskytuje nějaké stipendia, takže žáci, kteří chtějí a jsou nadaní, tak mohou na těch školách studovat také. Většinou se jedná o školy, které mají hodně, hodně dlouhou tradici. Hodně dlouhá tradice znamená stovka let, určitě minimum, někdy i třeba 200 let stará škola. A ty soukromé školy jsou stále tradičně dělené na podle pohlaví často, jsou dělené na takzvané boarding school, to jsou školy s pobytem, kde ty děti jsou po celý týden do víkendu jaksi v péči učitelů a vychovatelů. Ale jsou v současnosti školy takzvané denní, a ty jsou v současnosti rozšířené nebo populárnější u rodičů než ty školy s těma internátama. Státní školy jsou zdarma, mnohdy včetně jídla, je to tady vládní program, který běží několik let, free food se to jmenuje, nebo tak nějakým způsobem poskytují jídlo v jídelnách zdarma. Školy jsou poměrně veliké, obzvlášť ty státní školy jsou obrovské. Tam jakoby průměr, když jsem se díval na nějakou statistiku místní školy, české školy nebo místní inspekce, tak ty průměrné školy mají něco kolem 700-800 žáků, což je tedy jaksi velké číslo. A problém v současnosti největší je v tom, že to množství těch žáků se zvětšuje v státních školách, a je to jedno z předvolebních témat v Británii, právě tlak na množství žáků ve třídách.
tím pádem tlak na učitele a na vedení škol, kteří musí zvládnout, organizovat velké množství dětí na jednom místě. Můžete si představit jistě z vlastní zkušenosti, jak vypadají fronty na obědy a podobné hromadné přesuny ve škole, která je menší. A představte si to třikrát větší a je to obrovský, obrovský nápor pro ty školy. Druhým rizikem, které zde je, tak je nějaké potenciální což asi známe všichni. Díval jsem se včera na čerpání rozpočtu a je tam 12% rozpočtu britské vlády na školství, což je vlastně úctyhodné číslo, dalo by se říct, takhle už po několik let. Takže ty školy mají vlastně dostatek financí, poměrně dostatek financí na to, aby zajišťovaly všechny potřebné služby, tak jak ty školy jsou zvyklé. Z toho pohledu není vlastně říct ani příliš velký rozdíl mezi státníma a soukromýma školami. Tak vypozoroval, tak na těch státních školách ten standard nebo ty věci, které se dějí, jsou poměrně podobné jako na těch školách soukromých. Tak, to je takový stručný úvod k tomu prostředí. Možná ještě se zmíním toho zázemí, které v těch školách je, tak je všechny školy mají vždycky nějaký prostor pro sportování. Hřiště jsou snad kolem každé školy, venkovní hřiště i vnitřní velká tělocvična. Třídy jsou organizovány obdobně jako v Čechách samozřejmě. Je velmi, velmi, velmi kladen důraz na výzdobu tříd, takže všechny ty místnosti i chodby jsou já myslím, že často na české poměry ověšené vším možným, většinou jde teda o práci od žáků. A vypadá to velice plně a nevypadá to, myslím, vůbec špatně, taková výzdoba. Zeptám se, jestli jsou nějaké dotazy teďka v tuto chvíli, a pak se přesuneme k nějaké praktičtější části. Dobře. Tak pokud nejsou dotazy, tak pojďme k nějaké té výukové části, co jsem zde pochytil za, řekněme, inspirace. Nejde o žádné velké objevy, to je třeba říct. A z toho důvodu je, myslím, možné všechny ty věci v pohodě dělat i ve státních školách v Čechách. Jaké se tady na té škole, kde právě působím, používají zařízení. Jsou to především, a ty jsou teď aktuálně se nejpopulárnější, takzvané Chromebooky, což je vlastně malý notebook nebo netbook, který nemá v sobě operační systém Windows, jak bývá obvykle, ale má v sobě operační systém od Google, Chrome. Takže ta práce s nimi je trošku odlišná. Dále jsou zde k dispozici laptopy ovšem a samozřejmě nějaké tablety pro žáky, které je možné používat v hodinách. Zajímavé je, že ty zařízení většinou žáci mohou používat i mimo výuku vlastně, takže když čekají na to, aby si rodiče odvezli domů něco jako naše družina, tak děti Chromebooky často používají na vypracovávání domácích úkolů nebo dopracovávání nějakých věcí na další den. Jsou vlastně přístupné, takže se akorát dovolí, že si ho můžou vzít a vezmou si ho a pak na něm můžou pracovat. Z těch zařízení nebo z těch technologií, co se používá, tak jsou také velice intenzivně se používá Google Drive. Za chvilku se k němu vrátím trošku podrobněji. Výhoda kombinace Chromebooku a Google Drive je v tom vlastně, ono to je nutná kombinace technologicky, jinak to vlastně nejde moc používat. Google Drive je totiž z úložiště, cloudové úložiště pro jakékoliv zařízení od Google. A žáci vlastně na těch svých zařízeních dokážou vytvořit nějaký dokument a uloží si ho na ten Google Drive, na to úložiště a posléze ho buď mohou vytisknout, nebo ho mohou jenom sdílet s učitelem a
ten se k tomu datům jednoduše dostane. Výuka informatiky je, řekněme, lehce odlišná. Co se týče toho kurikula, řekl bych, aspoň co já mám tu praxi ze škol v Čechách, je velmi velký důraz kladen na používání počítače ne k psaní textu, když to se samozřejmě taky dělá, ale především k nějaké algoritmizaci a získávání obecných jaksi počítačových znalostí, které nakonec vyústí často v nějaké programování většinou za pomocí nějakých vizuálních nástrojů, jako je tady zde uvedený Scratch anebo Imagine Logo, což jsou programy, které umožní právě pomocí grafických nějakých prvků sestavovat jednoduché příkazy a ty se potom provádí na tom počítači nebo viditelné na tom počítači. Například v tom Scratch se dá naprogramovat jednoduchá hra grafická, takže ty žáci i dokážou vidět poměrně rychle nějaký posun. Informatika se učí už od předškolních let, protože škola, to jsem zapomněl zmínit, ta naše škola vlastně pokrývá věkovou kategorii od 3 let do momentálně se to bude rozšiřovat až do 16 let, to znamená vlastně od mateřské školky po druhý stupeň základní školy, což bývá poměrně častý tento rozsah, obzvlášť na těch soukromých školách. A předškoláci dochází jednou týdně, zhruba jednou, někdy dvakrát týdně dochází do učebny informatiky a mají prostě hodinu informatiky, kde se učí, se něco změnilo. OK. Slyšíme se stále? Slyšíme se, dobře. Kde se učí většinou nějaké, je tam nějaké zmatení v prezentaci, ale snad se to opraví. Takže učí se nějaké základní ovládání myši, vybarvování, vůbec jednoduché, velice jednoduché věci. První, druhá třída. Byl jsem, vlastně to bylo v loňském roce, jsem byl se podívat na... Zkusím pustit tu kameru ještě jednou. Tak, je to doufám všechno v pořádku, jenom pro jistotu. Ano, funguje to všechno dobře. Byl jsem v hodině druhé třídy, kde používali notebooky a poměrně šikovně na nich druháci tvořili nějaké PowerPointové prezentace o hmyzu, tuším to bylo. Takže ty schopnosti jsou, myslím, na takové docela zajímavé úrovni u nich. Pojďme dále. Dotazy samozřejmě vítány. Chotěboř hlásí vše OK, tak to mám radost, že i v Chotěboři je všechno OK. Materiály online. Škola, kde působím, je odebírá nebo má zakoupeno nebo je přihlášena do poměrně velkého množství programů, z čehož mají teda učitelé povětšinou radost. Jsou to poměrně zajímavé jaksi online nástroje, online databáze, které umožňují využít většinou nějaký herní prvek v hodinách, takže často se používá například matematika, taková úplně nejjednodušší, nejtěžší, kdy v takovém nějakém webovém prostředí učitel navolí, jaké aktivity, jaké hry chce dělat s dětma. Nemusí to být jen matematika, může to být i další předměty. Děti se přihlásí k počítačům, což občas bývá samozřejmě technický problém a bere to nějaký čas. A potom děti procvičují pomocí hry nějaké matematické operace nebo nějaké jiné znalosti přímo v hodině. Ten software většinou umí i sledovat ten výkon těch žáků v čase, takže pokud se žáci, protože mají vlastní účty žáci vždycky, tak se jim to zaznamenává a
a učitel potom může sledovat, jak ty žáci byli úspěšní v plnění sčítání, odčítání, například ve druhé třídě nebo v první třídě. Zároveň to umožňuje prosvědčovat tu výuku i mimo vyučování vlastní. To vím, že tady probíhá jednou za čas také v matematice. Je to zase taková herní platforma, webová herní stránka, kde jsou nějaké matematické hry a ty žáci mají k nim přístup zase přes nějaký svůj účet a mohou si ve volných chvílích ve škole anebo doma prosvědčovat matematiku. Ten systém umožňuje potom tisknout učitelům takové certifikáty úspěšnosti, když teda ten žák splní do nějakého limitu všechny potřebné hry a dosáhne nějakých bodů, tak učitel může vytisknout takový certifikát, kde je ten výsledek vidět a může se to předávat jako nějaká další motivace, nějaká odměna těm dětem, aby věděli, že ten pokrok je nějak zviditelněn. Takže to je v zásadě ty prvky, které se používají ve výuce velmi často. Zapomněl jsem tady zmínit samozřejmě iPady nebo iPady, protože tady máme Apple technologii, tak tablety používá, zatím nejčastěji se používají na nahrávání nějakých výstupů, jsou to buď prezentace nebo nějaké videa od dětí, často i učitelé nahrávají na iPady nějaké výstupy od dětí, které připraví. Mám tady za chvilku takovou ukázku, tak se na ní zkusme podívat. A nebo jsou na těch tabletech a iPadech nainstalovány samozřejmě nějaké aplikace, které vím, že jak se ve výtvarné výchově používají nějakou jednu aplikaci na malování. Potom věci, které jsou například na tvorbu nějakých takových elektronických knih, to myslím používají jakoby na prvním stupni, kde vytváří nějaký koláže fotografií a podobně. Takže jsou to hodně ty multimediální věci na těch tabletech především. Tak, k výuce je nějaký dotaz, nápad, komentář, který někdo má? Pojďme trošku diskutovat, ptát se. Myslím, že by to mohlo být přínosnější a zajímavější pro vás, pro všechny. I když chápu, že ta forma toho psaní dole na tom malém řádku není úplně nejšikovnější. Dobře, já půjdu dál. Tady jsem si připravil pár ukázek fotografií právě z výuky. Vidíte tady právě fotka z učebny informatiky, která vypadá poměrně normálně, kde jsou ty předškoláci. A pod tím je fotografie právě z jedné zajímavé věci, zajímavé pomůcky, která slouží k algoritmizaci, učení se algoritmizaci. Je to právě už pro první, druhou třídu a myslím, že tady to je dokonce i školka nějaká, kdy oni mají nějaké instrukce na tom žlutém, na té žluté pruhované podpoře je mají nastavit a projet nějakou trasu, která je právě daná těma instrukcema. Tak, tady je dotaz, já to přeruším. Blackboard. Si to vidím správně. Ne, nepoužíváme a ani, abych pravdu řekl, to neznám. Takže pokud můžete umístit odkaz, rád se na to podívám. Takže je to poměrně snadná záležitost a právě to jako zvládnou poměrně dobře i ty malé děti a musím říct, že je to i poměrně baví, protože se to pohybuje potom samo, umí to troubit a svítí to, takže je to takové zábavné. Další fotka je použití Chromebooku. Jak vidíte, je to takový malý laptop prostě a často ho používají právě žáci na tvorbu nějakých dokumentů v zeměpise, v angličtině.
Tak byl výpadek ve spojení, slyšíme se? To snad, již ano, se to snad obnoví. Ano, výborně, tak já se omlouvám, že to nějak vypadává. Jo, takže využití pro tvorbu dokumentů, často nějakých psaných dokumentů. A poslední fotka, úžasně napříč ročníky, takže už čtvrťáci velmi často používají ty laptopy, ty Chromebooky k nějaké práci, nějaké přípravě. Algoritmy s Broukem, dobrá inspirace, výborně. je to zábavný ten Brouk, je to tak. Můžu když tak potom poslat někam odkaz. Myslím, že jsem ho do té prezentace nedával. Ta poslední fotka je taková zajímavá, je to použití iPadu, což není nic neobvyklého. Nicméně často se dneska aktuálně vede diskuze nad tím, jak žáci budou mít problémy při používání, zdravotní problémy při dlouhodobém používání tabletu ve školách. A tuhle tu diskuzi jsem jaksi zachytil v Čechách aktuálně. Ty tablety používají, nebo respektive jsou k dispozici v podstatě volně pro výuku a vlastně i pro žáky a nějak, jakože by bylo zaznamenáno nějaký výrazný nadpoužívání těch zařízení, to se říct nedá určitě. A jak vidíte, ty žáci mají poměrně volnost, takže tady v tom případě jsou na zemi a prostě něco připravují společně. Můžou se, většinou i v těch hodinách je to koncipováno tak, že se můžou poměrně volně pohybovat, když něco tvoří. Poměrně volně pohybovat po té třídě, nebo respektive sedí někde, jak potřebují a mají prostor vlastně volný pro tu tvorbu. Když samozřejmě poslouchají nějaký výklad od učitele, tak to tak není. Takže asi se obávám, že diskuze o tom, jaké zdravotní problémy, které tam samozřejmě budou, ale při tom praktickém použití v té škole bych já osobně se toho příliš neobával. Ve škole, jak se používá IT, já už pojedu trošku rychleji. Škola používá zase opět pro učitele Google Drive poměrně zásadní věc, která se používá, nebo je snaha, aby se sdílely dokumenty přes tento nástroj, to znamená neposílat dokumenty e-mailem, ale poslat je prostřednictvím nějakého odkazu tomu dotyčnému. Další věc, na to používáme, je například dotazníky pro rodiče, protože je možnost zde dělat formuláře, které jsou jednoduše vyplnitelné a potom ty data jsou uložená v tabulce, která se dá i zobrazovat pomocí grafů, takže jsou z toho poměrně zajímavé, jednoduché a instantní výsledky. Tabulky se dají používat dobře pro získávání nějakých informací od třídních učitelů, o žácích nebo o nějakých přihláškách. Sdílejí se newslettery s rodiči, což je tady docela časté, že každý týden se posílá poslední informace o dění ve škole a budoucí informace o dění ve škole rodičům. Každý týden, takže se nyní hodně spoléhá na blog a na právě posílání těch newsletterů. Aktuální dění ve škole. To je nástroj, nebo to používáme hlavně kvůli blogům, nebo blog je takový hlavní nástroj pro sdílení aktuálního dění ve škole. Správa školy, tím je myšleno administrativní část, taková ta neoblíbená věc, kterou všichni musíme dělat. Z Británie velice, velice kladen důraz na sledování toho, jak si ty žáci vedou ve výuce. A to všude. A ty systémy, které se používají často, tak umí zaznamenávat ten průběh, nebo je snaha to zaznamenávat neustále v průběhu let. A na základě tohohle z toho sledování toho výkonu těch žáků se potom upravuje ta jeho konkrétní výuka. Takže když se identifikuje nějaký problém, tak je zde oddělení, které pomáhá žákům při nějakých dyslexiích a výukových problémech a to se zaměřuje na tu nápravu. Takže ty výsledky a to sledování je velice akcentováno v Británii a
ve všech školách to tak je. Aspoň co jsem tak zatím vždycky zaznamenal. Vzdálená správa pro tablety, nástroj, který umožňuje centrálně a jednoduše instalovat aplikace například. Pro iPady je to úplně dobře vyzkoušený a myslím, že to bude fungovat pro jakoukoliv platformu. A elektronická třídnice je věc, kterou určitě zná mnoho škol i v Čechách, tak se zde používá. Mě zajímá, že tady není vůbec papírová třídnice a docházka se dělá vlastně ráno a odpoledne na odpolední výuku dvakrát denně, tedy třídní učitel zaznamená, jak jsou žáci ve škole, což teda většinou všichni ve škole bývají. Takže to je technika ve škole. Google Drive, jenom ve stručnosti, co to je, kdyby někdo netušil, jak jsem tady zmiňoval, je to použití. To použití je poměrně snadné, stačí mít účet na Google, když máte e-mail, Gmail, tak máte automatický účet i na Google a můžete používat ten Google Drive. Můžete sdílet s jinými uživateli a to nemusí mít účet u Google ty dokumenty. Můžete je posílat e-mailem, respektive posíláte odkaz e-mailem. Tvořit texty, sdílet texty a tabulky, formuláře, opět posílat odkazy e-mailem. Je to velmi jednoduché a intuitivní. Můžete nahrávat i PowerPointové prezentace nebo jiné dokumenty, jiné soubory a uploadovat do toho prostředí, do toho online úložiště. A pak si to sdílet navzájem třeba i ve škole. Google umožňuje mít, pro školy umožňuje taky speciální edu program, kde ta škola má potom vytvořený speciální prostor a jsou tam vyšší jaksi kapacity pro to ukládání těch dat a je to obecně potom jakoby zaměřeno na tu centrální správu pro tu školu. Takže můžou mít účty žáci a tak dále. Tak já jsem na konci v zásadě. A tady je pár odkazů, které je možné si na ně kliknout, pokud si stáhnete tu prezentaci a ty odkazy jsou jakési zdroje, které právě tady používáme. Já bych tady zmínil ten MIT App Inventor, což je aplikace webová, která umožní žákům designovat a navrhovat a programovat aplikace pro Android. Takže můžou vytvořit prostě novou aplikaci pro telefon nebo pro tablet. Je to grafický, poměrně intuitivní a pokud teda se překoná nějaký první problém s naučením se principů programování, tak je to velice snadné a nebo rychlé na použití, na to na programovací schopnosti. Tak, tady dotaz. Ano, integrace žáků. Tady konkrétně na té škole máme žáky, kteří mají nějaké nedostatky, řekněme. A i na školách státních to tak je, co jsem vypozoroval nebo co vím. Je to standardní problém. V Čechách prostě nejsou finance na to, aby ve školách byly specializovaní pedagogové, kteří mají vyhražený čas pro tyhle ty žáky, což tady v Británii je. Tady jsou ty žáci automaticky podporovaní v tom, že mají-li nějaký handicap, mají nějaký problém, tak jsou taky speciálně věnován čas někým, kdo s ním pracuje intenzivně v nějakých hodinách a jsou tady asistenti, kteří mu pomáhají v těch normálních hodinách, takže navštěvuje normální hodiny se třídou svojí, se stejným ročníkem. Co vím, tak je to i na těch státních školách a to v tom obrovském množství těch lidí, jako když ta škola má 700 žáků, tak i přesto zvládnou poskytovat tenhle ten servis. Nevím, jak je to úplně s integrací například nějaký lesně handicapovaný žáků, myslím, že to nebude úplně nejrozšířenější, ale obecně je snaha všechny žáky jaksi učit ve stejných školách, aniž by jako nějak vznikly nějaké speciální školy pro ně. Tak budu rád za další dotazy, pokud jsou. Tak já také děkuji. Doufám, že jsem moc nepřetáhl. A přeji vám krásný den.